Jablko, několikrát už jsme se v GTAčku stali nejsilnějším člověkem na světě, ale tenhle ten mod nám dovoluje jít i do opačného příkladu, kdy budete moct jíst, tak se prostě stanete tlustým člověkem. Nic nemám proti tlustým lidem, to je první věc, kterou chci říct, nikomu se tady nevysmívám, je to mod, který prostě my vyzkoušíme, takže pojďme na to, začneme tady s Franklinem, jo. Franklin tady začne prostě trpět, i když nevím, jestli pojídání mekáče je úplně jako nějaká umorná záležitost. Každopádně, dámy a pánové, vyzkoušíme několik věcí, co tenhle ten mod dokáže, ale první, co my musíme udělat, tak je, že Franklinovi společně pomocí vašeho magického lajku právě teď sundáme tričko. Ne, není to vůbec uchylný, takže pojďme mu pomocí vašeho magického lajku sundat tričko právě teď. Oh, ok, to se povedlo, sice jsem vytáhl zbraň, ale jak vidíte, teď tady můžete vidět krásný, ježiš, já to nebudu říkat, to zní fakt uchylně, když si říct krásný svaly Franklina, jo, to nebudeme říkat, prostě je namakanej. No a máme tady samozřejmě posilovnu, jo, která, jak už víte, nám zajistí to, že my pokud jdeme k nějakému stroji, počkej, třeba tady, tak Bčkem, pojďme na to. Oh, yes, ukáž, můžeme dělat třeba přítahy, takže čím víc my toho vlastně budeme teda dělat, tak můžete vědět, že teď jsem si dal úplně tu maximální hladinu a můžeme prostě skákat vysoko, můžeme být nejrychlejší tady na téhletý planetě a dělat spoustu věcí. Nebo třeba, co je zajímavá věc, co je ještě nová tady u té schopnosti, tak je to, že samozřejmě můžete být extrémně rychlý na kole, nevím, jestli úplně normálně pojedete 90 km za hodinu po rovince. Jak jsem s ním zahodil. Takže tohle to je mod, který dokáže dělat tyhle ty věci, jo. Teď jsem třeba dal stunt, který jsem nečekal. No ale pak tady máme tu druhou stranu a ta druhá strana je přesně třeba tohleto. Když máte rádi dobré jídlo, tak logicky třeba tady po McDonaldu z něho přibíráte, že jo. Logicky z něho prostě přibíráte. No a my se dneska pokusíme to zahnat úplně na tu nejextrémnější hranici a dokonce by to mělo ovlivnit vaši schopnost řízení, že budete pomalý v autě. Pojďme si tady hodit ještě poslední stunt, než na to půjdeme a jest na zastávku. Ne, nepovedlo se. Může mi někdo vysvětlit, proč je tady letadlo? Ne, OK, tak nikdo mi to nevysvětlujte. Máme nejočekávanější zprávu od společnosti Boosteroid. S potěšením oznamujeme, že Boosteroid servery pro Slovensko a Českou republiku jsou v Bratislavě. Přítomnost jejich serverů na Slovensku má výhody jako třeba rychlejší připojení, nízká latence a lepší kvalita. Tímhletím způsobem společnost Boosteroid vynakládá maximální úsilí, aby vám poskytla co nejlepší zážitek z cloudových her. Pro ty z vás, který ještě nevědějí, co Boosteroid je, vám to teď vysvětlím. Boosteroid je služba cloudových her, která vám umožňuje hrát v prohlížeči nový i starý hry, bez toho, aniž byste cokoliv stahovali nebo instalovali. Mají k dispozici víc jak 200 her, který můžeš hrát na počítači, notebooku a nebo na mobilním zařízení. Ano, přesně tak, můžeš hrát počítačové hry na mobilním zařízení. Můžeš taky použít ovladač, díky kterému bude hraní s přáteli na pláži nebo v parku daleko zábavnější. Nezapomeň se přihlásit i ty k odběru Boosteroidu za 4 eura měsíčně, což je nějaká ta stovečka, dokud jsou k dispozici ještě speciální ceny. Klikni na odkaz v popise anebo se připoj přímo teď na www.boosteroid.com a staň se součástí revoluce. A my už jdeme zpátky do videa. Tenhle ten mod teda funguje s postavou policajta například. Je tady víc postav, s kterýma to funguje, ale policajt si myslím, že je dobrý příklad. Takže tohle to je typický policajt z GTAčka, jo. Můžete vidět, že spokojeně tak jako si běhá, je rychlej, hbitej, namakanej. Ale my teď z něho teda budeme udělat něco trošku horšího, bych řekl. Takže počkejte, ukradneme si tady nějaký asi auto. Tak počkej, budeme na to potřebovat, nebo jako my na to eventuálně nepotřebujeme auto, jo. No, dobře. Pojďme zkusit dát malinko drive. Zkusíme zajet teda na poprvé do driveu k mekáči a uvidíme, co se stane. Co si všechno můžeme objednat tady v tom doufám fungujícím mekáči. Tak, dobrý den, sice tam nikdo není, ale dejme tomu, že zdravíme. Tak, zdravím slečno. Ečkem se tady můžeme podívat, co máme na výběr, jo? Co máme na výběr? Takže máme tady hamburgery a soads. Soads hádám, že budou sodas, což znamená nějaký jako pití. Tak, já bych si koupil, prosím, tyjo, co já bych si koupil? Koupíme si Double Chicken Barbecue McJuniora. Ne, my nechceme McJuniora, protože my dneska chceme být velký v tom širokém měřítku. Soon your lunch will be ready, ok? A kam si proto
Mám, jo, už jsem to zaplatil, jasně, takže koupíme si ještě několik Grand Big Maců a uvidíme, co to s náma udělá, jo, jsem na to fakt zvědavý, jestli nás to nějakým způsobem ovlivní, takže zaplatili jsme 100, jasný, ještě, Jorma, já už se nemám peníze, no dobrý, koupili jsme si nějaký jídlo, pojďme se podívat, co se stalo. Podívejte se na to, reálně už chodíme hůř, já nevím, jestli to je jenom tím, že nám to třeba tráví, ale podívejte se, ne, neříkej mi, že fakt už chodíme hůř, no tak to ne, kámo, když jsme si dali jenom 3 Big Macy, Grand Big Macy, dobře, kdybychom si dali 3 Grand Big Macy, tak v realitě bychom asi taky nevypadali úplně ready, ale zatím teda se to podepisuje na chůzi, no já nemůžu normálně skákat, což je docela blbý, takže už se můžeme pohybovat takhle hůř, jo, dejme tomu, že takhle byste se pohybovali, no to už není úplně ideální. Ne, počkej, já zkusím jako zasprintovat, ale podívej. Ne, kámo, jeď trošku na tom kole, ale ježiš, když takhle nikomu neutečem. Takhle, no tak. A dost. My takhle, nevím úplně, jestli někomu utečeme. My jedeme maximálně 10 km za hodinu. A to ještě jsme ani nepřibrali, jako to jsme ještě ani nepřibrali. No to by vypadat jako tenhle ten pán, podle mě ještě hůř. Takže, co, ujedeš těm policajtům? Ne, neujedeš asi, co? Ty, neříkej mi, že jim i takhle ujedeme, jo. I takhle, že jsme tlustí a ujedeme jim, jo. Ne, absolutně nevím, jak jsme jim mohli utíct, ale můžete vědět, že jsme jim utekli a tím pádem my jdeme trošku přidat, ne? Jdeme si nabrat dalších pár Big Maců. Já chápu, kámo, že máš asi těžký žaludek, ale trošku by, jak už ta postava už nám říká, prosím tě, hlavně už mi nepřidávej nic dalšího k jídlu. Jinak já normálně, můžete tady dokonce chytnout jako infarkt, což nevím. Nevím, jestli chceme testovat, ale dobře. Tak hele. Logika policistů vypadá. Vy jste taky kluci, taky Big Mac, co? Taky Grand Big Mac. Ne, OK, já vás nechám. No jestli, to bych to musel vyskočit. Já jsem zapomněl na to, že úplně nemůžeme vyskočit. Tak jdeme si to dát dovnitř. Zase tady je imaginární obsluha, ale pojďme na to. Tak jeden Big Mac jsem si objednal. Crispy McBacon, McToast, McJunio, Double Chicken, OK, Double Cheeseburger. Ale dáme si úplně všechno, jo? Ty kráso, ježiši. Teď už přiberem. Tak co, stane se něco? Bude se něco dít? Ne, počkej. Kámo, kam se poděl náš... My jsme fakt přibrali, podívejte se na to. Ne. No tak. Nemáme úplně hezkou chůzi, jako sprinter by z nás teď nebyl v tenhle ten moment. Tady to je úplně to nejvíc, co to jde, to sprintování, jo. A myslím si, že... Myslím, že to není dobrý, no ale co když si teda sežneme nějaký to auto, nějaký menší, hele, tamhle jedno zrovna vidím. Tak pojď, kámo, tak pojď, vyjedeme, hele, zatím, jo, odpich to má dobrý, ale uvidíme, co se, tohleto auto vypadá docela jako šlehé, abych si vzal nějaký totálně nevýkonný a tam to poznáme ještě snad víc, ale tady to fakt jako jede maximálně 67. Tady to fakt, nebo 66 dokonce. A co, ježiš, na kole. Na kole to taky musíme vyzkoušet. Takovýhle tlusťoch na kole, tak, s dovolením já si to půjčím. Vy jste si dal takový menší letecký den. Pojď ale, kámo, já tě na... Oho, ale páru máme dobrou, jako sílu máme slušnou. Ne. Podívejte se na to, dáma, pánové. Já mám takový pocit, že... Tady tou rychlostí se nikam moc nedostaneme, ale přitom ten výraz, ne, jak Tour de France, jedeme bomby, musíme to vyhrát všechno, ale mám tak, jak i ten záchranář, bacha, kámo, bacha, tady jako se někdo snaží sportovat, snaha je to možná dobrá, ale já si nejsem úplně jistý, jestli rychlostí 1 km za hodinu něco zvládneme. Tak jo, hele, dostal jsem se tady k nějakým kopcům a už vám teď můžu říct, že dostat se sem byl problém, protože tady s tím autem jedete maximálně 36 km za hodinu. A pojď na to, pojď, vyjedeš to. To, pojď. Jo, nevyjedeš. A tak to úplně nevyšlo. No, au. No, ok. Že bychom ho zkusili, jako přejíst se, no tak jo, tak to zkusí. Hele, když už jsme tady, tak to zkusíme. Pojďme to zkusit, já nakoupím úplně co nejvíc věcí. Tak, výborně, Crispy, super, McJuniory, klidně, těch McJuniorů, když se dáme 20, tak se to nestratí. Double cheeseburger a zkusíme fakt úplně nejvíc. Co se stane? Go away, ukažte. Oh, my jsme umřeli,
My jsme umřeli, dáme pánové, my jsme se přejedli. No nic, dáme pánové, já si myslím, že by to tímhletím mohlo být úplně všechno z dnešního videa. Pokud se dnešní video líbilo, rozhodně tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář, bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau.